takové sluchátko z mikrofonu, nějaký ten, jak to máte, celový ty duchy, takový tam. Ten další krok, tento pohled vlastně nebudeme potřebovat, jo? Ale my se přes tento pohled musíme dostat přezu, který já musím vést tak, abych ho měla rozříznutý jako máma nepoužil jenom jeden. Já bych chtěl úplně stejný, že jo? Tu pružinu tak, abych to měla tak, jak to tady vidíte, jo? Takže když už to takto pěkně mám, tak potom můžu říct, která vás počká, no? No, já si to musíte tam začít, proto jsem říkala, že si to musíte začít s tím vynutím 0, 90, 180, 270. Tím to máte rovné. A já jsem ten střed vzala podle toho, jak mě končí ten drát. Jo? Tím je to ten střed. Jo? Takže tím jsem se trefila ke konci toho drátu a mám to jasné. Jo? Trefený střed. Když toto mám, tak se potřebuji tohoto pohledu zbavit, ale já ho nemůžu smazat. Takže udělám následující věc. Kliknu na ten rámeček, pravým tlačítkem myši a jak je tu zarovnání, tak tady dáme Ten nemá. ono by tady mělo zrušit zarovnání a já to teďka nevidím. Si koupím za 3 rozbalení si to bylo. Když máš za 3 nové, budu mít takové 2 onem, super ty, tam nejsou námečky. Ani když to hodím dolů, tam dřív bylo. Si koupím nějaké lepší, to nepotřebuji, to stačí. Že může být, ale určitě to tam zrušit zarovnání. Zrušit, jako dřív tam bylo zrušit zarovnání, ale teď jsem to tam prostě zarovnání, počkejte, ono to bude nahoře, zrušit zarovnání. A tím pádem už s tím můžu líbat, jak chci, mám zrušeno zarovnání. A musíte to udělat v té pružiny, jo? To je Minecraftu, tak to je dobrý procák, nebo Zase. já ten krok, tam mám ty stroje, mě to jde na 65 pět. Ale u té pružiny a dáte tam zrušit zarovnání, jo? Tak, spravíme si šrafování, jo? Tak, aby v těch kolečkách bylo nějaké šrafování a potřebujeme další věc, protože spoustu věcí nebudeme moci zakódovat. Takže my, když se vrhneme na popis, tak třeba teďka tímto způsobem zakóduju ten průměr toho drátu. No? Protože to chytnu za ten spodek. Jinak, kdybyste chtěli zakódovat ten drát tady, tak vám to prostě nic nenapíše, protože tady to napíše. Vybranou entitu nelze převést na kruhový oblouk, protože pro něho se to jednou zdeformovalo a pro ně už to není kruh. Takže, jak má vypadat výkres pružiny, vám ukážu. Já ho tam mám. Já to natáčím přes PowerPoint, pak tam jebnu zvuk a... Tak je to dobrý. My jsme to říkali ještě, protože jsi 100 let za opice. Ty nic neříkej, piče. To ještě dostaneš do trošku. A mám to natočený ještě, neprolomku. Máš to natočený? Ne, to já tebe mám natočený. Vyhrožovaný. Jsi jak Martin. Martin na tebe plivl nebo co? Co? Martin na tebe plivl nebo co? Plivl. Ty nakazil? Nakazil. Znýmám.
Jak čert. Jak dlouho to bude tisknout? Nepřibývá to tisknout. Vodou, ne? A když to přibývá. Třeba 2, jak jako šrafy. No, kolik máš počítačů? 20? No mám, no tak. Mám 8 Tak jako co má? Myslím, no hodíme teďka. Čekuj, Martin. Na každý program jiný počítač. Teď si tvoj. To je rozlišení. Co si dělám? Jaký mají pěkný ceny? Na vysokou školu bych potřeboval. Jo? Myslíš, jo? Lukáš Mirov. Je, jsem tam. Kdo to může říct? Jo, Roman, já si pak přileču. Já si dám, mám si dát k tomu ty teplákovku, ty kalhoty, no mám tyhle. Jsem ty tepláky, jako kůra. Ale Adame. Mě to zabíjá úložiště, jak je to Marika. Tak to bude Lukáš Mirov třeba. Nechci rušit. To bude mít moc, to bude moc velké. On jde stávat Minecraft na mobil. Potřebujeme tam. Jaký tam je? Takže najdeme popisu modelu. Je to Já tam tentokrát nechám ty kódy. Smažené potom ty, které nebudeme potřebovat. Vyberu tu jako zdroj, dáme celý model a dáme importovat položky do všech pohledů. A tím pádem tam máme 8. No tak jak jsem vám to řekla. Takže tím my máme to základní, co potřebujeme tam udělat. Že to mě spálilo do myslu. Takže tu formát čáry, tak bude a bude mám si to koupit. Musím ostavit kostičky. A hra je nejlepší ze všech. Některé servery se sice těší na hru. A tam se můžu přihlásit svůj účet. To děláme servera. ve formátu čáry. Dáte si popis modelu, necháte tam zapnuté kódy, vyberete 8, zdroj celý model, importovat do všech pohledů a podržíte. To jsem měl vždycky. To byl si, ale nám to to jsem to chtěl. Teď, co, jak má teda vypadat, mě se zaráží, že jsem to nenašla, jak má vypadat ten výkres té družiny, co tam všechno musí být, co si pamatujete z prvního ročníku, že tam má být. Musí tam být tabulka. Tu najdete, tak jak máte tu pružinu, tak v těch blocích bude pružina, na ní kliknu, zmáčknu pravé tlačítko myši a řeknu vložit blok. Budete to tam vkládat, když to máte oranžový ten rámeček a dáte ji takto nahoru. Jo, tam bude. Ale já mám modré. Takové. Jedno, já jsem to měla fialový. Tak. Jak máte na tom výkresy bloky, tak je tam pružina. Pružinu, tak jak jsme si tam vkládali ty závorky, to už umíte, tak stejným způsobem vložíte tabulku té pružiny.
tu tabulku si vypíšeme. Prosím vás, vypisování tabulek, to si napište, abyste to věděli. Takže, na ní kliknete. Jak si modrá, tak teďka zobrazení textu kód, tady je kolonka atributy. Jo, všichni vidíte atributy. Kliknu na atributy a objeví se mě taková tabulka, do které já to vypíšu. Takže celkový počet zábitů, hodnota bude 9. Počet činných zábitů 7. Když to trošku natáhnete, tak to budete vědět, co tam je. Teď průměr kontrolního pouzdra. To vám vysvětlím, to si tam doplníme později. Průměr kontrolního trhu taktéž doplníme později. Rozvinutá délka pružiny. Tu zjistíme ze SolidWorksu. To vám řeknu, abyste to nemuseli počítat. To znamená, jak potřebujete dlouhý ten drát. Jo? Zase přes ty atributy to tam dopíšete. Smysl vynutí pravý, protože jsme to měli po směru hodinových ručiček. Tuhost pružiny, tam napíšete to vaše C. Jo? To C, které vám vyšlo. Třeba teď musím ani vypnout. Co? 2,8 v tomto případě, ne, takže 2,8, uprava povrchu, tam nemusíte nic psát, no? Potvrdíte, takže tím to máme částečně hotové, jo, jak to nebudete tou sedmičkou spravím, jo, prostě vždycky se přes ty atributy do té tabulky dostanete a můžete si to vyplnit, jo? Takže, jak zjistím rozvinutou délku pružiny? Co vás napadá? Co? Jo. Já to s váma musím dělat, protože to fakt jako není jednoduché. Takže budeme potřebovat si nějak potom pomoct i trošičku jinak. Takže my tam musíme dát menší rozměr, který v podstatě není tím průměrem. Toto dáme do závorky, toto taky a uděláme pak ten diagram pružiny. Pro ty osy, to je vůbec to nejhorší, co je. Takže, prosím vás, první, co si ukážeme, je, aby jsme si ukázali tu délku té pružiny. Takže, my si vybereme tady tu šroubovici spirálu a řekneme, že chceme analýzy změřit. A my ta délka oblouků, těch 8, pro mě 85,3 je délka té pružiny. Takže vy si najdete na ten model, vyberte si tu střední spirálu, po které jsme táhli tu pružnici toho průměru drátu a to vám spočítá, kolik toho drátu potřebujete. Jo? A to dopíšeme do té tabulky. Takže ta délka toho oblouku to je. Dobře, děkuju. Tak napište si to. Jo? Aby, jako, dovedete si představit, že byste počítali, kolik těch... no, to by asi nešlo, že? Tak to je
dopíšu tady do rozvinuté délky pružiny zase atributy, pohnu si s tím, abych to rozvinutá délka pružiny je 85,3 v případě. Jo? Potvrdím, mám to tak. Jo? To je průměr kontrolního postgradu, vám řeknu. Potom té úpravy povrchu si to můžeme proškrtnout. Jo? Tak to. Úprava povrchu, tam uděláte povrčí. Jo? Tak, to máme to potřebujeme dát závod. Jak to udělá? Toto potřebujeme dát do závodu. Takhle to dáme do závodu. Jo? Toto potřebujeme dát do závodu. Taky to dáme do závodu. Jo? Potom to upravíme tak, aby to vypadalo pěkně. Tak to ulož a dej mě to teď, plus.
vám doporučovala, aby to bylo na tom menším. To vedení musí mít nějakou délku. Minimálně by to měl být ten průměr A. Jo? Takže dejme tomu, že tady jsou 4 mm a tady jsem měla H3. Jo? Takže když se na to podívám, tak v mém případě tady bude 7 mm nebo 8, říkala jsem minimálně, tak podle toho se potom zařídím. A tady tuto část mohu mít taky tak přiměřeně dlouho. Jo? To znamená, že jestli tady mám 4 mm, tak kdo má tu dvojku zadání? No tak dvojku nemám, že jo? Přivánek. No tak on to není, no. Tak ten tu není, to nevadí. Tak prostě, když si spočítáte tu pružinu, nebo když jste si spočítali tu pružinu, tak víte její vnější průměr. Tak Štěpán mě třeba řekne, jaký on má ten vnější průměr pružiny. No, já mám vnější průměr pružiny, Chceš najít. Vy jste kreslili ten výkres, tak se tam napněte, kolik ho máte. Je to střední průměr pružiny plus drát. střední průměr. To nebude to v té výpočtové zprávě? No, to tam bude. Střední průměr, délka, Někde to začátku, ne? Jak určíte do té tabulky délku pružiny, jsem vám říkala. No to bylo Podle té spirály, že si kliknete na tu spirálu modelu a máte tam délka oblouku a máte tam tu celý, jo, tady se No nic, prostě než vy to najdete, tak já to nakreslím, jo. Takže soubor nový. Já si to vymyslím teďka, jo, ty rozměry. Takže prosím vás, máte 2 možnosti, buď tak uděláte 2krát za sebou vysunutí a populy, anebo si nakreslíte ten obrys a orotujete to. Je mi to jedno, jo? Takže, jestliže bych to dělala tím způsobem, prvním ukážu vám oba 2 způsoby, rozhodnete se sami. Tak si uděláte ten průměr, který máte zadaný, jsem tam měla 4 mm, řekla jsem, že ho vytáhnu o 4 mm nebo o 5 mm, možná o 6. A na jednu stranu udělám populy, takže ložit je to prvky kopule, prosím vás, do těch parametrů. Tady se dává ten poloměr, takže jestliže mám průměr 4, poloměr je 2, když to chci kruhový. Poloměr je 2, 4. A vyberu tu plochu a udělá se mě na ty kopule. To je jedna možnost, jo? Pokud to chcete jinak, tak si to potom nakreslíme. No, potom byste si zase řekli, že skica, načrtnout skicu na této ploše a tady si dáte ten kruh přiměřeně větší, tam se měla 4, 5, takže si můžu dát tam 6 mm, potom záleží na tom, co si upravíte, nebo 5,5 tam dám. A vytáhnete to proti přidání. O 3 nebo o 4. No. No. A pak už jenom srazíte hranic. Jo, máte ten čet. Takže prosím vás. Co? Říkala jsem jeden způsob. Takže potřebuješ udělat jakoby, že jeden. No. Druhý způsob by mohl být. 5 součástí, jo?
soubor nový. Zda máš toho challengera na tapetě? Prostě každému Ty máš na tapetě toho challengera? Jsou tady lidi, kteří Super, bude to slyšet ve videu. nedokážou udělat spícou a rotací, tak to udělají takto, nebo jim to nějakého důvodu nevyhovuje, tak nevím, tak si to můžete udělat taky takto. Tak, a tady udělám. Jo? A dám si tam. Pišni něco na Instagram. To vás věc. Když to někomu vyhovuje takto, tak tady jsem měla 5,5, tady jsem měla 4 metry, tady jsem měla, tak, tady jsem měla 4 na délku, že jo? Tady jsem měla 8, 6, A teď mě něco napiš ještě. ne? Napiš mě teď něco. To je jedno. Náš jazyček, myslím. Všichni něco. Tak, proti přidání rotaci. Mě tak zajímá, co si myslíte, že je lepší? Je to jedno. Jako úplně si. Minecraft. Je to jedno, jak to uděláte, tak to uděláte. Přijde ještě. Jo? A ještě bych tam vzadu srazila hranu. Ještě by vzadu srazila. Toto je takový. No, já se nechám takhle. Tak Máš Dynamic Island? Jo? Je takový. Jak chcete. zkoušete oznámit někdy. Je to jedno. Jo? Takže čert může být tak. Tu hranu tam můžete a nemusíte srážet. A teďka přicházíme k té koncovce a k tomu tělu pojistky. Když je to smontované, prosím vás, tak. Tady mám část, která mě tlačí na tu pružinu a tady se mě ta pružina opírá o ten čep. Tak mám a teď pro tu koncovku, pro to tělo té pojistky potřebujeme znát a navrhnout správně tento vnitřní závěr. Prosím vás, montáž bude taková. Mám tělo pojistky, strčím tam čep. To znamená, že ten čep i ta pružina mě musí projít tady tím koncem. Jo? Ten materiál není průchozí, musí ta díra být taková, že mě to tam vleze. No. Jestliže tedy Jak to funguje tady ta pojistka? Štěpán má M10x1 a vyhledá si teda, jak má velkou tu pružinu. Tak mi teda dlouhou nebo velký průměr? No průměr, tady má teďka průměr, a tam to můžete výkon, jo? Tak já jsem to teďka měl, to bylo něco kolem, ale mě to nedává vůbec smysl, to bylo něco kolem 3,5 metrů. No však jo, no. A to byl průměr té pružiny nebo průměr toho dráva, co jsem dál to, že? Ale ne, pružiny. To je tak malinký. Štěpán, jestliže toto A máte 2, tak toto musí tak, mít taky málo. Takže jestliže to máte 3,5, tak si vezmeme, že dejme tomu tu díru, byste tam měli minimálně 4 mm, protože jsem vám ukazovala v těch hodinách, a to si tam právě doplníme, že ten průměr toho pouzdra je vždy o kousek větší než ten vnější průměr díry. A my tu díru musíme mít takovou, jako je ten průměr toho pouzdra. A jestliže mám závit M10x1, tak jeho tady ten jakoby od průměr 8,773 je to plné. Jo? A teď musím do tohoto prostoru dostat ještě další závit. A ten další závit, když bych si vzala
čtyřku, tak by ta čtyřka závit má nejmenší průměr, to je to D3, to je tady, je už moc velký, moc malý, takže musíme mít větší závit, takže 5. Když bych měla 5, tak to mám 4,019, to je 3, což mě tam hezky vleze, jo? Že tady budu mít dost materiálu. Takže vy, když jste si tady udělal závit z M5, tak by vám to hezky vyšlo, jo? Takže vypočíte, že tady budete mít 5 závit a tu díru si můžete udělat 4 celé, dejme tomu 4 celé a on je to 4,019 je ten závit, takže klidně Takže to přebrousím. to tak můžeme nechat, jo? 4,19 po celou první část toho závitu a pak 4. To znamená, že tento průměr budete mít 4 mm, pružinu máte 3,5, jo? Vnější průměr a tady 2. Takže tím pádem už si jenom musíte napočítat, kolik to budete mít. To znamená, tady máte tu vzdálenost na to vedení, tady máte to, jak si udělá ten velký čep, potom plus pružina ve stavu kterém. Pružina ve stavu L1. Jo, to předpružené. Předpružené. Kdy bude ve stavu L8? Aby se to pochopili, když se to stlačí do toho, jo? Pružina bude ve stavu L8, když se mě to stlačí od toho, jo? Jasně, já vám to potom donesu ukázat v katalogu, jak to vypadá. A potom tady na závěr budu mít tu koncovku. Takže u té koncovky vím co. U Štěpána už tady vím, že milá koncovka má tady závit 5 a tady bude mě 4. Jo? Tady bude 4 mm, tady má závit 5, bude to opus čučet, bude tam dírka, aby mě do ní vlezl 1,5 drát, nebo to udělám jedničkou a bude tam ten drát. Okay. Pochopili jste to? Ne. Já, pokud teďka někdo neví, jak jsme to našli, pro to, co jsme hledali pro Štěpána, tak se prosím vás teďka přihlásí a spolu si to ukážeme tady v těch tabulkách. Řekněte, jaký má vnější průměr pružiny a spolu to nějakým způsobem vyhledáme. A vy se na to podíváte, jak se to hledá. Protože Kaklíková s váma potom nebude, když budete něco dělat, no? Kaklíková bude pryč, takže potom budete hledat sami. Jo, takže, ale teď vám pomůžu, protože chápu, že to pro někoho třeba není úplně jednoduché. Jasný? Tak, najděte si svoje výpočty, zmarkněte se, jaký máte vnější průměr pružiny a pokud nám to nebude, tak to budeme přepočítávat, jo? Ale musíme dneska, proto jsem tu s váma, to nějak dát dohromady. Skutečný průměr pružiny má hezky, Lukáši. Cože? Kdo? Tobě. To si dělá. tak, můžu?
Všichni si otevřte model pružiny. První, co uděláte, máte to na tom píšu, že jo? Si otevřete ten konfigurátor těch konfigurací, jo? To znamená ty dvě takové odrážky. Prostě kontrolovat. Myší si stoupnete na název pružina a zmáčknete pravé tlačítko myší a řeknete přidat konfiguraci. A teď se vám to zeptá na název konfigurace a napíšete tam pružina, popis bude, může tady být pružina L1, jo, pružina L1. Popis bude pružina ve stavu předpružené, jo. Že co všem tak je. A jak to budete mít, tak potvrdíte. No? Tím pádem máte už dvě konfigurace. Když teďka ta, co je silná, to znamená ta moje, přepnete se tady do zpátky do toho stromu toho dílu a my si upravíme kód. Takže když si kliknete na tu rovinu 1, najedete na tu kódu myší a zmáčknete pravé tlačítko myší, tak tady konfigurovat kód. A tady máte ten defaultní stav, to je to původní a teďka nový. Takže to si přepíšete na tu délku L1, kterou jste si spočítali. Ano? Bude to menší než L0. Jo? Vidíte to? A u té šroubovice spirály, zase když na ní kliknete, tak máte tu stejnou délku. Jo? A zase znovu konfigurovat kódy a přepíšete to zase u toho stavu R1 na tu délku ve stavu předpružené. Jo? Rovinu a šroubovici. To znamená, když kliknete na tu rovinu, tak se vám tady objeví ta kóda. Ve stromu kliknete na rovinu a máte tam tu kódu. A teď, když jste u té kódy, tak na ní najedete a zmáčknete pravé tlačítko myší a bude tam konfigurovat kód. A tu vy zkonfigurujete. Konfigurovat kódy a bude tam tato tabulka. A to upravíte a ten defaultní je ten rozměr 0, to L1 je stav L1. Jasný? Jak pro rovinu, tak pro pružinu. Jasné, je to facka. A teď, když se přepnete do těch konfigurací a kliknete na to první a řeknete zobrazit konfiguraci, tak máte tady 0. Když kliknete na to druhé, řeknete zobrazit konfiguraci, máte takhle. Ty to netočíš. A když si to necháte teď otevřené na té jedničce, tak pro sestavu vám to jedničku jakoby nabídne první. Jo? Když budete dělat výkres, tak L0. Jo?